Dobré odpoledne, milí posluchači na vlnách Československého rozhlasu. Vás vítá Milan Weiner. Tady Československý rozhlas. Poslouchejte mě, jestli máte něco, co oni chtějí, tak se toho rychle zbavte. Víme, že tu pásku má u sebe někdo z redakce. Chtějí to odvysílat. Já o žádný pásce nic nevím. Začali si prověřovat všechny lidi z vaší redakce. Jeď! Ptali se na vás i na vašeho bratra. Věříme, že vy, naši posluchači jakéhokoliv věku, že nestojíte. Teď by byla ta nejmíň vhodná chvíle riskovat. Buďte opatrný. Pekárna na Karláku může péct. Zapojený. Všichni na jednom jediném drátě. Vy jste nevěděl, co se chystá. Ale myslím, že tady máme špehl. Teď, aby nám to zase nevzali. My jim to dáme. Zapojuju. 3, 2, 1. Jsme s vámi. Buďte s námi.